Dobrý den, vítám vás na Komorním hrádku. Jmenuji se Martin Bedřich a na náš projekt výstavby rodinných domů jsem vás zval už vícekrát. Ale dnes poprvé máte příležitost spolu se mnou se podívat na dům dokončený jak zvenku, tak zevnitř. Tak se pojďme na něj podívat. Jedná se o novostavbu s celkovou dispozicí 5KH a garáží výměrou 143 metrů čtverečních, rozdělenou dvou nadzemních podlaží. Vám tento dům, tak mě neváhejte kontaktovat. A já se s vámi rád potkám zde na prohlídce na Komorním hrádku. Mějte pěkný den.